approaching your position. Move to the safe zone. Libera. A te libera. Non te libera? Va bene. Libera. Ti va il portiere? Stanno... Sta che ne stanno, no? Never mind. Nothing's done. No time. Just tell them. Ready, guys. Make them on the run. Já jsem si dal čistý mini. Třeba já si prdel. Lose, it's time to break some. Čurák. Kde jsou? Kde jsou? Tebe dostal na hitovánu, ty vole. A já jsem si dal čistý, tak mě zabil. Nevím, kolik jí bylo, ty jsi jedno jsem sundal. Já taky jedno. Ještě bude jeden. Odkud, kde? Ze zhora. Odsaď. Mark out, I'm going. Ale položil jsem jim týpka, no ale... Tak jo. No jdu, snažím se. On se šoupe, kdo by se našoupal, ty. Právě se mě ten pát nezabije ze zora, skáču z té menší vejšky. Stěka! Jouky! Práce, děkuji. Musíme nahoru, ne? Já nemám absolutně nic, no. Jo, tady se dá projet, no. Někdo shield navíc? Mám jeden, mám. Jeden mám. To je vhodné, když aby mi ho dal, tak se vezme. Já jsem to zmáčknul, jo, jasně. Já bych mi tady nechápe. Tak si tam zůstaň. Tady přebíhá. Děkuji. No, vidím ho, dáme další. No jich tam je víc, ty vole. Na hřičár, ne? Down. Já to obejdu. Hlavně to, vytržte to tam. Já to odcházím. Je down, ten týpek, ale jsou tam dva. Suj. Dík. Sniper za náma. Oživili ho? Ne, ne. Tady před náma jsou. Tady byl. Ještě. Oživili se tady. Druhý down. Taky druhý down. Já to tady mám T-Vite. A za náma sniper. Nech tam je víc.
A já jsem viděl akorát toho snipera. Je tam, no. Máš nám do snipy? Jo, podívám se. Padá sem týpek, tady padá. Spadnul týpek. Do piči, on se kouká na hodinky. Dík, tam ho vidím. Might. Zdrhal. Might. Jo, super. Drže. To asi letělo RPGčko, nebo co to letělo, ne? Zase RPGčko letělo. RPG! Já koupím páty, vole. Vidím ho, tam je. Tam je. Tady máte pláty, jo? Ah, hned si zapol. Tady vyhazují prachy. Tady je zmata. Já taky musel koupit. Já taky dávám prachy tady, jo? Kupte si plátky. Ne to ne. To kolik on má návodů do toho RPGčka čůráku. No ale... Kde je ten košík do píči? Tady. Aha. Už jsem ti to koupil. Jeden plát, ty vole. Jsou tady. Vydrž. Jdou sem. Já nevím, já bude. Dostal jsem zezadu, zezadu, obešel nám, zezadu. Kamu, arma. Tady jsou. Čekaj, já pokošel ze zadu, ty vole. Já vím, ale tak... Já jsem nečekal, že jsme jenom dva dole. Jsou pod náma. Půjdu ti na věž, stopro. Sedi na klima. Jo. Teď zráme. Už se musíme zabít, ne? Jsi dole, jo? Po mě tam zůstaly už je shieldy. To jsou tam furt? Ty vole, tady byla ta klejmorka skurvená. No máš ho vevnitř. Ty vole, je tam. A je na střídané příně. Ty vole, hledá nás tisí pačkováci. Kolik jich tam je? Dva. Jeden by tam měl být. Dva tam byla. Dva? Jedno jsem zabil. Ten tady u toho loadoutu našeho. Je na středu, na středu. Jde proti tobě, přímo na proti tobě. Jde napravo, napravo tebe. Ale je u středu, u ty svý půlky. Dobře. Dík. Já jdu na ten loadout. No a tady jsem. Ježiši vole, mě to vyhodilo někam. Kolik těch loadoutů tam je? Jeden. Mám náboje, jo? Hodně. Jsem si vzal full. Máš? Tak mi hoď aspoň 60. Do snipy a... Dík. Tam po nás bylo hodně toho. Náboje máš? 60, no.
Já ti můžu dát tady ještě 30. To. Dobrý, tak si tam naberem, tam po nás bylo hodně, to nemohl sebrat. Mám si, že tam budou, jo. Já jsem třeba munice neměl vůbec. Tam to leželo, všude. Harbit nic neříká, ale... Jo, všechno to sebrali, hajzlové. Tady nebyly žádný náboje skoro, ničeho. Jako tak po mě to plno. Po mě určitě, já jsem měl plno. Si vemte úkol, no. Boje. Moving up. A jestli tam ještě nechodilo, ty vole. Tam jsou, dva no. To jsou ty dva podle mě. Jeden. Tady vypadnu z toho. Kreknutej. Kde je? Tam zaběh za to... Za to kasino. Jo. No nebo nechcete se vrátit zpátky nahoru? No, máme na výkup. Máte na výkup, ne? Tak tamhle... Jdeme na ten košík, ne? 80 metrů. Nahoru, no. To nahoru, tak já... Nahoru, najedem. On šel na druhou stranu. Do kopce nevylezeš, ne? A jo, když se to... Vyjel jsi nahoru, ne? Aha, máme tu... Dobrá. Tam je ten zipline. Mohl bych mít tak 300, aby bylo na výkupy na shield, aspoň. To byla hlava, no, ale dobrý. Jo. Je peníze. Peníze. Tak on. Jo, běžím. Koupit. No. Mrkněme jenom na ten loadout, jestli tam můžu. Já mám jen tam, tam na ten určitě, no. Hey, I'm moving this way. To je ideál. Co to bylo? Claymora. Claymora tady byl prostě tyhle cesty. A jak jsem se otáčel, že jsi lepší. Běžej tady chvíli, tady chvíli běhají, bo. Když tam dáte prachy dohromady, koupím shieldy. Já ti tady dám, co chceš. Já jdu ke košíku zleva, když to půjde. Já ti ty prachy vyhodím tady u košíku. Vůn tam jsou. A další, už tam jsou tři. Gas
Take what you need. Furt tam jsou ty buzeranty. Koukám. Zbytek shieldů. Čtyři. Už běžím. Nemám náboje do RPGčka nikdo? Náboje dostane ty někdo? RPGčko nemám. Ani jedno. Nějaký shieldy zbyly teda? Jo, tady jsou. Já jsem se bral, já mám aspoň dva. Tři ti dám. Já mám jeden navíc. Já teďka taky ne. Já mám nulu. Jaký náboj by to chtělo? Já potřebuji aspoň do malejch. Já mám do malej. To mám bez jiná. Dík. Aspoň to mám. Díky. Zkusíme tunel, tam bývají bedinky. Jo, šel bych tam. Ne. Já to asi pojedu. Co tam bylo, jak jsem říkal, jo? To by to náboje, už jsem náboje dostat, to je jo. Na policejní stanice tady je. Dole, tak třeba do ty. Na policejní vetu už šel aspoň. Tady je to úplně vybraný. Furt tam běhá, píčo, si jo. Kasínu. Heading this way. Gas is inbound. Marking new safe zone. Už se sem stahuje zóna, ale bacha. Jdem teda dolů? No já jdu dolů. No já taky potřebuji nějaký náboj, no. Tady o to ono ti to dá pár, jenom že jo. No to jo, ale ono víš co udělej? Ty náboje co máš, ty hlavní, tak je vyhoď. Já to udělám s malejma a vezmu si odsaď. Doberu si. Takže... Já žádný tohle... nemám. Takže zbytek si můžete dobrat, tady ty malý. To nedá full, že jo? No nedá, ale tak dá ti to 60, to je furt lepší 60 než. To teda i když budeš mít ty, co tam máš, že jo? Už má 90, tak to dá 60. To je 140, 150. Mám ještě do AR-ka, jestli chce někdo zásadní. Já se dopojím, jak jsem tady ty parány vybraný ještě. Nejsou to brokovnice, ty vole. 60 do AR-ka. To asi klidně vemu. Jsem u tebe v baráku. Myslím, že to dalo dotisně, ty vole. Okay, moving. Klik. Týpek. Jo, do piči, jak to zimě trefil, kurva. On je tady ještě z další strany. Jste vevnitř. Běží sem, běží vevama nahoru. Nahoru, tak já běží. Vím, já vím. Ještě tam jeden venku. Běží tam k vám. Eliminated. What happened? Potřeba vyhodnout, aby jsme stejně mrtvili. Je tu nahoře. Nahoře. Sorry kámo, no, to šlo to. Dobrý. Tady je armor box. Já jsem tak cítil, vole, nemusím nic udělat, vole.
No, tak máme to nábor. Mě tam trefil ten čurák, vole. Jsem byl úplně za budovou, nechápu. Já mám to tady koupit. Já tě jdu no, koupit. Ještě nejde zóna, ještě nejde zóna. Už je malá zóna. A rovnou dám mu to taky, vole. A už mě střílej. Lítá to od někač. Tady běžel. Vidím ho. Ty si tady nabral, máš tady granátu mes. Jsou ty v oknech. Ty vás se ten like do píči. Tam je v těch oknech píčus. Baráku v těch oknech jsou zalezlí. Je zóna, jo? Mhm. Máte někdo malý náboje? Jo. No. Víc nepoberu. Oni tam nás čekají, vole. Čekají, jo. Kde je v tom baráku, čuráci? V tomhle baráku? Ne, tam v tom dole. Jo, v tomhle baráku. Ale 33 metrů. Tady nedám mu to. Eliminated. Zvládáš to? Ještě jeden, jsou tam tři. Ještě tam jeden někde. Dva jsem zabil. Byli tam tři, ale. Tam na zelený byl jeden. Zprava z kopce jsem dostal. Jsou nad náma, no. Jo. We're in the circle. Už tam jde. Get ready, boys. Dám nutej. Team Vibe jeden, jo. Mám 8 shieldů, máš dost? 6. Já jsem ještě v pohodě. Tyhle, ten bizon se nezdá, jako. Něco na to praží, jako. Marking new safe zone. Trophy system deployed. Máme jenom RPGčku, kámo. Trophy system deployed, někdo tady hodil trofinu. Kudy půjdem? Spodem? Podel tý vyšel. Tady dole? Kudy? Tady. Jsou tu. Jo, 36 metrů 2 nahoře. Či tady se nedostanu, ty vole. No proto jsem tam... No. To je píčovina, ty vole. Ah!
Necelý 7 metrů. Nabijím. Venku je. Nebo je nahoře, já teď nevím. Slyším ho. Get to the safe zone. Já taky, let's go. Nahoře. Pojď, bacha, vyběh ven. Down. Zadli se. Yes. Někdo se dusí. Záda, za nám, za mnou, za mnou. Moving up. Je za tou zdí, takže přímo za tou zdí. On si to odčupil. Na jakou zdí? Na fialový. Na levou od fialový, na levou od fialový, na levou. Tadyhle za tou zdí přímo. Teď tam šumí, je dole, poslední, no, no, no. Ale hodno. No má, takovýhle zaměřil, já jsem to posral, to nepustit. Pohodě. Já si s něho počkám, já se to zvrtoval. On byl celou dobu sám. Kurva, jak to měl udělat jinak, ty vole. Jsem měli podel ty zdi do píči, vole. To jsem fakt čurá. Skoro, že jsi neměl tu, vej. Co ještě tu? Já jsem neměl střílet, on podle mě mě ani neviděl, že to. Nebo snipu jsem si měl hodit, že já nás mu volat.